A máme tady vstup do pohádkového lesa. Takže se hezky bavte a hezkou zábavu v pohádkovém lese. Děkuju. No. Co? Taky něco kreslení máte? Ne. Nekecej, že nemáš telefon. Ty taky ne. Nikdo nic nemá kreslení. Už vidím, že by ta baterka nevyskytila. Ani cigarety. Nemáte, jo? To není možný. To není možný. Pane Ličenko, jsou tady cizinci. Chtějí dovnitř a nemají tanco. Pusti. Cože? Ale jenom 10. No dobře. Tak naschle. Tak 10. Tak a máme tady první stanoviště, první pohádku. Holenko, holenko, stroj se, ať si krásná. Ženíka hledej. Chalupa potřebuje opravy. Musíš pomoci, holenko. Maruše, prostírej! A kde máš květinu? Marušo, pojď mi pomoct. Pomoz, holence, ať je krásná. Ať si lépe ženicha najde. Au, ty nemehlo. Ježíš, co jsi to udělala? Holenku zatáhala, chudinku. Na co já jsem se, pane bože, dala? Vdovce jsem si vzala. Sirota mi tady zůstala. Tak co, holenko, už je to dobrý? Ano, co ano. Bude k obědu, Maruše? Koláče, a kde jsou jahody? Ale oni žádné nerostou. Jak nerostou? Do lesa pro ně běž. Vem si kabát a běž. Vem si šátek, ať nám nenastydneš. A rychle se vrať. Ještě abych vodní ty ženichy odháněla, viď? Tak a máme tady druhou pohádku. Tak lidičky, pojďte si kupovat čerstvou vodu pramenitou z hor. Krakonošová voda čerstvá, pojďte si. Malý žejdlík za 10, velký žejdlík za 20. Pojďte, čerstvá pramenitá voda, přímo od Krakonoše. Tak pojďte všichni dál, Krakonošová voda, pravá Krakonošová voda. Rautenberku, jak můžeš prodávat moji pramenitou vodu těmto dobrým lidem? Krakonoši, já jsem si myslel, že ta voda je jenom pro mě. Ne, ta je pro všechny pramenitá a z potůčku obzvlášť. Jestli už si od některých těchto dobrých lidí vybral peníze, tak jim tě okamžitě vrátíš, jinak ne. Si to u toho líp přetáhnu. Ne, žádný peníze ještě nebral. Tak se těmto lidem omluv, že jsi chtěl prodávat vodu a propustíme je dál. Já se vám omlouvám, že vám prodám krakonošovou vodu. Tak a máme tady třetí pohádku. Peklo. Bylo peklo a v tom pekle měli váhu. Nebyla to obyčejná váha, nedala se nijak pošálit. Bylo jedno, kdo kolik váží. Počítala se na hříchy. Kde je kniha hříchů? No, někde tady měla být už. Jak to, že jsi opustil své stanoviště? No, kolega netopír hlídá. No, já jsem chtěl říct. Kde je kniha hříchů? Tady je kniha hříchů. No, tam je.
No, Dorota Máchalová, strana 1007, 8. řádek, vidím. Pravo dole. Vidím. Já taky vidím, že nevidím. Mlč. Říkám, kouknu a vidím. No, já 8. řádek pravo dole. Jsi drzý čert. No, já taky vidím, že nevidím. Tak jaké to bylo pohádky? No pak to ví. Děti. Ano. Tak, teď každé dítko, tři šišky, jinak napíšu do knihy dýchů. Ano, velký černý kůtík. Tak prosím, tři šišky, každý dítě. Plamínky tady. Tady plamínky zbourají. Očkrtávám další. Plameny. Další tři šišky. No. Na hromádku. Oni mají přines, ne? Tady tři šišky budou. Na hromádku. Žádný lidský čert, malý. Tak. Můžete. Očkrtávám si vás. Naschledanou. Tak a máme tady čtvrtou pohádku, Šmoulové. Tak tady jdeme na další pohádku. Panenko, mám moc práce. Ale pojď si aspoň na chviličku zatancovala. Nemůžu. Je, přišli děti. Děti, nechcete si se mnou někdo zatancovat? Ne. Já bych tak tancovala. Emanueli, co děláš? Zbírám šišky pro mamerky. A co ty už si nazbírala, ty letní kvítka, co ti nařídila paní Makovice? Nenazbírala. To nevadí, tak je nazbírám zítra, nebo pozítří. Počkej, jak se bude zlobit. Tak já se radši zhoupnu. Díky, nechcete se někdo zhoupnout? Ne. Nikdo? Tak se zhoupnu sama. Emanueli, co pořád děláš? Musím ty šišky nazbírat a borůvky na večer na koláč. Pojď se ještě zatancovat. No tak, na chviličku. Tak jo. No ale, Maková panenko, nemůžem tady takhle tancovat a takhle tady děti zdržovat. Jak to? No musí na další pohádku. No jasně, děti musí jít dát další pohádce. No právě, no a já musím jít pracovat a ty? My jsme měla tu ruční květí nazbírat. Já se musím jít zhoupnout. Tak děti, běžte dál. Tak a máme tady další pohádku. Jej. To mě záda bolí. Musím se podrbat. To je bolest. Zatracená Máša, co si to vymyslela? Upekla plnou duši koláčů, abych je prej odnes babičce do vsi. Ty jsou těžký. Dáte si koláč.
Já vám vlastně nesmím žádnej dát, protože Mášenka prej sednu si na komín a budu koukat a ty neujídej a odnes to babici a dědovi, jej. A mě tak bolí záda, hlad mám. Já bych si, a co, já si jeden koláček dám. Je, tady si sednu na souček a vemu si koláček. Nesedej na souček, neber si koláček. Vysoko sedím, daleko hledím. Aj, ta Mášenka je chytrá. A já mám tak vysoký komín na baráku. Jo. No tak musím jít a vy už taky jděte. Ať nezmeškám. A Mášo. Já se tu taky ještě podrbat. Tak už jděte, věkám. A další pohádka. Tak a máme tu další pohádku. Ztrát nebude. Nová práce. Chce udělat ten mikrovlnku. Thank you.
Další pohádka Pirátů. Budeme tam. Podle mapy. Už tam budeme. Jak Barbaros a jeho kumpáni. Do střehu! Pokud je náš! Nikdy! Tady máme! Pokud je náš, Barbaros! Nikdy! Poklad je náš, obhájili jsme poklad! Teď se s vámi rozdělíme, my jsme hodní piráti. Elizabeth vám dá nějakou tu sladkost. My jsme hodní, celý vodní, my jsme hodní vodníci. Co šplouchaj, bublaj, žblunkaj, cákaj. Máme mokrou zadnici. Já bublinka. Já hromajzlík. Zelenáme se o líci. Brekekeke, žblunky, šplouchy. My jsme totiž vodníci. Ryby, raci, štiky, kapři, i ta malá žabička. Všichni spolu svorně žijem pod hladinou rybníčka. Mlýn se točí, voda teče, my jsme vodní vodníci. Co šplouchaj, bublaj, cákaj, žbluňkaj, máme mokrou zadnici. Jinak jako pro ty, co přišli později, je to letos v nějakém menším měřítku, vidíte, že se tady vedle dělá hřiště, vosela se nová tráva, kdo je tady, kde je tady dneska, ne, se dá říct poprvé, to jste tady, ale to, tak vidíte, že se něco zašlo dělat s hřištěm, jinak, jestli můžu, kdo neví, že fotbalistí, jsem po husarský kousek, postoupili do okresního přeboru, což je pro takovou vesnici, jako je Janov, myslím, velký úspěch. Chtěl bych poděkovat obci Janov za to, tady sponzorovi, HTI firmě a všem tady, kdo do fotbalu tady dělají. Protože myslím si, že Janov jako to nejvyšší na okrese, že je to hezký. Děkuju. Kdo nedostal igelitku ústupu s kartičkou, tak si ji můžete vyzvednout tady zde. Paní Katky vám dá ráda tu kartičku, protože na to budete dostávat razítka za tebou odměny. Je to trošku jinak, než to byl jiný ročník, jo? Takže vydržte malý moment a už to dochází. A ještě jestli můžu tedy, máme tady jakou bedničku na dobrovolný vstupný, tak kdo byste chtěl přispět nějakou kačkou, každá koruna se hodí. Děkujem. Jinak ještě k tým stanovištím. Je tady 10, celkem 10 stanovišť. Neznamená to, když jsou očíslovaný, že se musí 1, 2, 3, 4 až 10, jo. Pojďte na přeskáčku, ať se netvoří všude fronty, ať můžete soutěžit všichni a postupně. Mezi tím jsme vymysleli nějaký vložený asi 3 nebo 4 soutěže, takže to se bude realizovat v průběhu odpoledne. Takže nemusíte 1 až 10, ale jakkoliv. Tak jedeme k dalšímu stanovišti, což je stanoviště číslo 1. Zde je vedoucí pan Kája Mladší, tak co je zde úkolem? Natyčku trůžka, já to vidím trochu jiná, ale to je jedno. Takže hod trůžka na nací, napište toto. Máme to do soutěžících, tak tady slečna až do vážení, tak se jí zeptáme, jak to bylo těžké. První pokus, vedle.
Druhý byl lepší. Třetí byl výborný. Takže dostane razítko. Slečno, pojď se nám představit do keci. Až Kněžice, tady máme návštěvnici. A jak se ti líbí házení? Dobře, takže pokračujeme dál. A probíhá to výborně. Když jsme u starouště číslo 3, kde máme Hladovce neboli Hladovýho Šeška a pořadatelka nebo organizátorka akce paní Bobina. Tak co je zde úkolem paní Bobino? Nejsem blbý. Co je úkolem? Tady hází díky otičky, hladcovi, reklamy. Účastnice ze třech trefila dvakrát. Jak se ti u nás dávalo? Pojď nám tu odpověď, jinak nedostaneme od jednu sladkou. A odkaď si tedy? Řekneš nám odkaď si? Vesnice ne, tak to neznáme. Tak maminky bychom se zeptali, odkaď jste přijeli? Teta přijela. Co dál? Tak je to dobrý. Nyní se nacházíme na stanovišti číslo 3, chytání Kybiče. Zde je vedoucí, vedoucí Jirka, vedoucí paní Lata. Jediné není přesně celý kolem Vlasto, tak nám to řekl. Vlasto se stýdíme, jak to řekl já. Tady má oblíbená atrakce, u který jsem za několik let. Takže zde za úkol mají děti chytit co nejvíce kapříků nebo nějaký morský potvor. Takže vidím tu Natálu, která se snaží něco chytnout. Natála lepší přidáče. Pořád to nějak nejde. Další rybáři, pořád to nevidím vítěznýho, vítěznej ulovek. Pojďte dál, pojďte sem. Už stane, už má kapra. Už má kapra, tak se ho zeptáme. Dochytil kapra, jak se jmenuje? Ať se neutíkej mi, neutíkej mi. Neutíkej mi. A řekni mi, odkud si přijel, jak se jmenuje. Ty to bez komentáře, taky odpověď, tak nikdy to nevím. Takže stanoviště číslo 4. Tu mám na to sám jako jelen, protože jsem neviděl, co se děje, tak se zeptáme. Ivety, o co jde na stanoviště číslo 4? Na stanoviště číslo 4 jsou hry pro malé děti, které kreslí na papíry, pak pro větší, které budou stavět větší opisle a ty největší nám budou hodit na všechny. Takže vidíte, že je to velice pestrý stanoviště. Ale žádná fronta na děti, nestýjte se a pojďte kreslit. Pojďte kreslit a pojďte s vámi. Dobrý. Takže jsme u stanoviště číslo 5. Zde je za úkol, zeptáme se hlavního pořadatelky, co je zde za úkol. Když to vám vysvětlit, o co tu jde. O co tu jde, o co tu kráčí. O skákání v pytli. Velice jednoduše přeskákat. Jízko, jako tady vidíme, sportovce z Rostína, který je půjce trati. Čepici, tak jsem si čepici, chytí zubitel. Tak. Jo, skákej, šup. No, výborně, výborně. Jeden z závodníků se nám blíží do cíle. A už je tady, potlesk. Takže velice hezký výkon. To je vaší. Takže stanoviště číslo 6, zeptáme se organizátorky, myslím, paní Kárta, říkám dobře. Tak, rodní omlouvá se, a se omlouváme. Co je to za úkol, co tady děti mají, a to je úkol, Zelenička s Lazovíčkem přejí po lavičce a neměl by spát. Dobrý, tak se zeptáme závodnice, odkud je. Odkud si k nám přijela? Votkyci! Votkyci!
Z Litvínova. Z Litvínova. Až z Litvínova, závodnice až z Litvínova, no to je paráda. Tak nám to tebe, je to. Tak se moc těšíme. Tak pojď a ať mi můžeme dát dneska. Tak pojď. Tak to držíme, tak. Je no. Výborně, jsme na jednom konci, seskočíme, jdeme zpět, míček drží, závodnice vypírová je v cíli. Takže děkujeme, dáme kartičku, dáme křížek a už si můžeš stanoviště číslo 7, tady je vedoucí paní Olina a řekne nám, o co tady kráčí. Můžeme jí postavit. Mají kráčí o to, aby... O co kráčí? Správně postavila ty kolegy. Dobře vypili, to je vám vypili. Aby ty děti schodily co největší počet kolegy. Takže představíme si nejdřív závodnici. Odkud přijela hezká holčička? Přijel jsem z Rakovníka. No to je hezký. Až z Rakovníka a do Jadova. Moc pěkný. Takže vem malouky, já ti tady toto a budeme ti držet palce a pojď to schodila. To byl výborný na první hod, plechovky všechny dole. Ještě to má. A to stačilo a bylo to moc hezký, takže gratulujeme. Takže stanoviště číslo 8, tady to má na starosti slečna Eva. Eva, co je zde úkolem? Porazit kuželky. Na co nejvýhodu zřejmě. Děkujeme. Máme tady závodnici. Závodnici. Závodnice, poprosíme, odkud si k nám přijela taky, obligátní otázka. Odkud si k nám přijela? Z Prahy. Až z Prahy. A ty tady máš jednu babičku, viď? Jo. A ty se máš, a ty jsi hrála taky vlastně divadlo, jo? Co jsi tam hrála? Mášeňku a medvěda. No tedy ten medvěd s tou mařenkou, to byl název. Takže děkujem. Pojď víš. Takže tu nemáme odvážlivce. Tady si pojď porazítko a řekni, odkud si přijela. Až ze Slanýho. Až ze Slanýho. A je to tam sladký nebo slaný? Nevím. Nevím. Štěpán taky říká, nevím. Takže blahopřejem a jdi si pro městu. Takže stanoviště číslo 6. Je to taková soutěž, jo? Organizátorky, myslím, že mi šárka, říká dobře. Takže jsme u stanoviště číslo 5. Zde je za úkol, zeptáme se hlavního pořadatele, pořadatelky, co je zde za úkol. Můžete nám vysvětlit, o co tu jde. O co tu jde, o co tu kráčí. O skákání v pytli. Velice jednoduše přeskákat. Nic to jako tady vidíme sportovce z Milostína, který je v půlce trati. Táta mu pomůže. Máme tady výdej odměny. Thank you.
prosím. Tady už máme přípravu na pěnu. Takže vyslup na štědy, už se tady všichni sejdem, to zde hokejské. Tady budou případně, tam to bude děti jsou vytrhlí. A nevidím tam žádného dospěláka, který z dospěláků se vládí, ale letí do toho. Martine, pojď mi říct, co na tom nejlepší. Tyče, co se ti líbí na pěně? Kde v tom běhá? Tak, už nemůže. Nic nám neřekl, už nemůže. Nemaze. Co tě sudí? Ruce z té pěny, viď? Tak proto nemůže vzít básničku. No, to se nemá nic dělat, no. Takže děkujem, aby si myslím vzít nějakou. Máme odměnu. Děkujem ti. Tak kdo další? Máme kotce, mňou, polobote, mňou, polobote, necho, necholí. No to bylo hezký, to je na velký potlesk. Jak se jmenuje, řekne to, jak se jmenuje? Eliška. A odkud? Zlouna. Zlouna, Eliška Zlouna, to bylo moc hezký. Takže si když Eliško dáme na nějakou dobratu, kdo další? Tak ne, Vašík. Jak se říká? Tak Vašík z Mnohostí, na co nám řekneš? Tak Vašík to zkrátil, to bylo taky hezký. Teďka brácha. Co nám řekne bráška? Aspoň kousek. Takže nic, a zatleskáme i za tu malou větu, kdo dál, za básničku. Čeznička na bále. A povídej. Pím čeznička na bále, poštla čila kolále. Její táta moční ká, Honzíka si zavolá. Honzíku, máš na bále, pindeš nám ta kolále. Honzík věře na holu,
vykopal tam bombu. Když se pan pustal, tady vlastně kolem. Větší už tam měli, ty už někdy neděli. Řekli jsme 10, ještě jedno na to lest. Jinak se tam stoupnu já. Budu pojídat. Pojďte ještě někdo místo mě. Jdem, už jde. Matěj, pojď. Pojď na koláč. Matěj, pojď. Tak jdem, to už není žádný jeden dobrovolník. Ondra si dá klobásu. Pojďte. Říkal jsem 7 a veš. Tak už běhí Kájoš, pojď doplnit desítku. Takže neujídáme. Honza nám pustí nějakou pěknou muziku a až řeknu teď, a kdo ho bude mít první, ale celý v puse, celý snězený, tak zvedne ruku a vyhrává, jo. Ale ne, že budete švindlovat a že budete mít půlku koláče ještě v ruce, celý snězený. Je to jasný? Jo? Takže kdo bude mít, to tě podržím, aby si se mohl soustředit. Takže až řeknu teď, tak začneme dlabat. Takže připravit ke startu, pozor, teď! Jdem, jíme. Mašku, makej! Když není uhozen, rychle je prozrazen. Pozbuzování patří k tomu, maminky fandí, což je správně. Holčička v modrým kouká okolo. Mašti. Kája už je kousek od kurky. Tak jedem. Plný pusy. To musí být křečkové vidět na tom pomyslným pódium. A už tady máme vítěze. Potlesk. Tady to byl heroický výkon ke konci. Teď mi neřekneš, jak se jmenuješ, věď, odkud jsi. Až to dojíš, věď, já to vím. Tak až to dojíš, tak se nám představíš. Takže to byla hezká soutěžička. Takže dojíme v klidu ty zbytky, nebo zbytky, ne zbytky, to jsem řekl špatně. Zbytek koláčků dobrý. Koukám, že toho máte plný pusy. Neodcházejte. A každý, tak už nám řekne, kdo to vyhrál. Tak jak se jmenuješ, odkud jsi? Zenda. Odkud jsi, Zendo? Z Konětop, to je dáme za lesem, viď? Tam my chodíme na houby. A z Děndo z Konětop, jaký jsi měl koláč? Makovej, povidlovej, jaký jsi měl? Ani nevíš, viď? To nevadí, ale vyhrás to. Takže dobrou chuť a blahopřejeme. Z Děnda z Konětop. Koláčů máme dostatek, tak teď bychom poprosili ty menší, ty pod tu školu. Nebudou to celý koláče, budou to tak jenom čtvrtičky, aby se nám na to listi neudávili. Ale, a pak přijde ta perla, pak půjdou dospělí. Takže kdo se ještě nenajel, kdo si nedal busta, tak půjde povinně na koláč. Takže už tu máme Martina, Štěpáne do fronty, ty teď asi mimo soutěž. Tak, tady stoj. Prvý. Takže až řeknu teď, tak na povel a nešvindlujem a přihlásí se ten, kdo to bude mít opravdu snězený. Je to jasný? Takže připravit ke startu, pozor, teď! Jedem, labem. A už tu máme super rychle vítězku. Padají to z uší, z nosu, z očí, ale... Ještě to není úplně sezený. Teď to beru jako vítězí. Ale musíš to dojít, než to někam vyklad. Takže vítězku má. Takže připravit ke startu, pozor, teď! Jíme! Karel je o něco napřed. Jedem, Broňko, nasoukejte tam nějak.
jako, to si pomáhne. Panda, kdyby to bylo pivo, viď? No, to už si to vítěz. Vidím tu jednoho, vidím tu jednoho. A vidím tady vítěze. Náš Kája. A Zbaňka. To vypadá na rozstřel. To vypadá ještě jeden koláč jako rozstřel. Lunka byla dřív, ale nezvedla ruku. No, tak buď bude rozstřel, nebo se musíme poradit, já jsem koukal na druhou stranu. Babička! Tak dáme rozstřel ještě každý půlku. Tak se střihneme a nebo víte, co tak bude vítězové oba. To je spravedlivý. Jeden z Kounova a jeden z Janova. Podejte si ruce a jste vítězové oba. Takže děkujem, to bylo kategorie elite. Vítěze vám nevím představu a ty znáte oba. Takže děkujem soutěžícím kategorie elite. Tunel. Máme tady i tunel, takže pojďte se zapojit, ještě tam nejsou všichni, pojďte. Mohli bychom asi zatleskat, ne? Ta se to letos nejvíc asi přičinila. Jinak bychom měli poděkovat hasičům, všem dobrovolníkům, měli bychom poděkovat obecnímu úřadu, prostě všem. Moc pěkný pohádkový les, takže děkujeme všem, co jste dneska zahráli ten pohádkový les, který byl fakt pěkný. Takže děkujem.